Tak ahoj, děkuji, že jste přišli. Já bych začala tak netradičně. Víte, co je tohle? Kdo to ví? Víte to? To je ta placenta. Jo, správně, to je placenta. Díky který tady vlastně všichni jste, protože kdyby nebyla placenta, tak se nemůžete ani narodit. Z vás vlastně nemohlo nic vyživovat. Takhle vlastně vypadá placenta ze strany dítěte, takhle se na ní dívá celou dobu těhotenství. Tady potom vlastně na konci je půpečníkem spojený s pupíkem. Tak to je jenom, o čem se tady vlastně dneska celou dobu budeme bavit. A můžu vám to poslat. Jinak teda, abych se představila a řekla vám, o čem se tady dneska budeme povídat, tak nejdřív řeknu svůj příběh, jak jsem se k této netradiční problematice dostala. Potom ještě trošku víc probereme, co je placenta, jaká byla studie dělaná i u nás v Československu, co se týče zpracování a užívání placenty, jaký jsou výhody toho, výhody vlastně užívání placenty, jak pro matku, dítě, možná i ostatní lidi, potom něco z praktické stránky vydání placenty z porodnice a jak se zpracovává, jak si to vlastně můžete využívat. Takže co se týká mého příběhu, tak všechno to začalo mým těhotenstvím, kdy jsem tak nějak začala objevovat všechno nové, protože člověk se začne zajímat o stravu, o cvičení, o to, co tak nějak se předtím nezajímal, když to tak nějak všechno běželo. Ahoj. Jo, určitě. My jsme teď začali. Já jsem právě byla strašně zmatená, jestli ve 4 nebo v půl. Lepší později. A tak nějak se mě začaly dotýkat témata, co se týče přirozeného porodu a těchto z těch věcí. A během těhotenství jsem slyšela, během prvního teda, teď už jsem po druhé těhotná, že se dá zpracovat i placenta, ale jenom jsem si to tak zapsala do hlavy a nevěděla jsem, že to v budoucnu využiju. Nicméně teda nakonec se mi podařilo porodit doma asi za 3,5 hodiny, placentu jsem si schovala do mrazáku a prostě čekala jsem, co bylo dál. Pak se teda asi za 3 dny objevily u mě psychické problémy, měla jsem prostě náběh na nějakou poporodní depresi nebo laktační nebo změnu ženy, teda jakoby slečny v ženu, matku, prostě byl to jako kompletní přerod osobnosti a s tím teda i tahle ta psychická změna a v tu chvíli jsem si vzpomněla, že ta placenta by mi mohla pomoct, že jsem slyšela během těhotenství, že tam jsou výzkumy na to, že by mohla zabraňovat poporodním depresím a těmhle s těm věcem. Takže jsem kontaktovala na internetu jednu paní, kterou jsem si našla jako jedinou, že tuhle placentu zpracovává a ona mě odkázala na specialistku. Byly to stránky zpracování placenty.cz a v té době před 2 lety to bylo jediné, co se dalo na internetu najít. A nakonec teda paní přijela ke mně domů, řekla, ať placentu rozmrazím a potom ji zpracovala do kapslí. Ty kapsle potom, abyste přímo věděli, jak to vypadá. Když jsme tady nemluvili, takhle vypadají ty kapsle. Že to jako se toho člověk vlastně nemusel nějak štítit, nebo že to je opravdu, jak když si berete nějaký vitamíny, nebo není to nic takového. No a takže ona přijela, zpracovala mi to a já jsem měla problémy, že jsem nemohla spát. Hlavně a prostě další jiný, ale takový vnější bylo, že jsem spala obden a neměla jsem vlastně skoro žádnou energii, takže jakmile jsem začala brát ty kapsle, tak jsem se díky tomu mohla postarat vlastně o miminko a tak nějak trošku jako fungovat, protože jinak to jako nebylo možné. K tomu jsem ještě teda praktikovala nějaký čínskou medicínu, bylinné odvary, akupunkturu a ještě nějakou psychoterapii, teda jestli znáte paní Máslovou. To je taková psychogynekoložka, tak velice taky dobrá rodinná konstelace dělá. Takže tady díky těm 3 věcem vlastně, protože když takhle ještě byla alternativa, že bych mohla brát antidepresiva, ale tak tím by se jako nic nevyřešilo. Oni samozřejmě se dají brát i nějaký, při který se nemusí zastavovat laktace, ale nevím, jestli v České republice jako je to ještě běžná praxe. Vím, že v Americe to už lze, ale tady ne. Nicméně to neřeší problém, je to jenom
vyřešení nějakých následků, tak to jsem nechtěla úplně. No, takže zhruba za 3 až 6 měsíců se situace ustálila a potom už jsem se stala takzvaně jako normální, nebo už jsem si připadala víc ve své kůži a to mateřství jsem se začala užívat. A prostě ta placenta mě tak oslovila těma svýma účinkama, protože to prostě, jako když si to vezmete, tak to jsou, ty účinky jsou jako velice viditelné. To není nějaký placebo, nebo že si člověk veme vitamín a neví, jestli mu to pomohlo nebo ne. Já teda vitamín neberu, ale prostě je to jako velice výrazný efekt to mělo. A říkala jsem si, že bych teda těm ženám, který třeba můžou mít podobné problémy, jako ráda pomohla je překonat pomocí té placenty, ať už jim poradit, aby si to zpracovali sami, nebo jim to někdo pomohl aspoň nějakou formou, protože tu placentu si nějakým způsobem můžou vzít i sami po porodu, aniž by třeba za to platili. Ale někdo zase má rád ten servis, takže prostě tomu se zase nabízí, že tam přijede ta paní do té domácnosti a vlastně o všechno se postará a potom na konci dostane takovýhle pěkný kapsle a ještě nějaký další věci. A teď jsi řekla důležitou věc, že ta žena si může sama tu placentu vzít, to znamená jako kousek si ukrojit. Ano, například. Dělají to třeba, ano, nejlepší je úplně čerstvě po porodu, dělají to třeba osvícené porodní asistentky, že když dojde k nějakému krvácení po porodu, že vemou kousek placenty a dají to ženě tady pod rty a tím se zastavuje to krvácení, protože ta placenta obsahuje hormony a enzymy, které jsou přímo zastavují krvácení a plus prostě nějaký další věci, které třeba ještě nejsou úplně prozkoumané, ale jsou velice benefitující, o tom se ještě budeme bavit. Takže určitě je možný si to udělat, ale zase ta žena po porodu má jako většinou jiný starosti, takže zase dobrý, když si to někdo udělá. Ale je i varianta, že si to prostě sama dá do mrazáku a až třeba trošku může, tak to prostě zpracuje. Ale zase čím dřív, tím líp, no, protože po tom porodu je ten výdej energie obrovský a je potřeba se revitalizovat, takže dodat prostě tu životní energii, tučky a to se právě dá udělat pomocí placenty. Takže takhle jsem se dostala k placentě, že abych se vrátila zpátky, jsem oslovila tu paní ještě jednou a zeptala jsem se jí, jestli nepotřebuju někoho na výpomoc, nebo jak to tady chodí v České republice a ona říkala, že určitě to je možné, že budu absolvovat školení a následně se můžu zapojit do té asociace, do seznamu, že mě přidá do seznamu těch specialistek, který to umí zpracovat a tím to bude vyřízený. A teď už vlastně skoro 2 roky tam s nima spolupracuji, ještě jsem pokladnice té asociace, že se snažíme to nějak dělat, ale o tom se můžeme bavit třeba až na konci, to není zase teďka v tu chvíli tak podstatný, takže takhle jsem se k tomu dostala. A ještě bych se s váma chtěla teďka povídat, co je teda ta placenta, jak už jsme tady měli ten obrázek. Tak ono takhle to vypadá, ono je to vyfocený na skleněném prkínku, jo, tak to prkínko je docela velký, jinak ta placenta může mít až 0,5 kilogramu, záleží na velikosti dítěte, ale co je tak asi hlavní u placenty, že vzniká zhruba 16. den po oplození, spojení vajíčka se spermí a je funkční až naplně na konci 1. trimestru. Proto vlastně ty ženy, které jsou těhotné, tak jim zhruba první 3 měsíce může být jako velice nevolno, což je spojeno s tím, že ta placenta ještě plně nefunguje, protože ona vlastně potom přebírá hormonální funkci, kterou zajišťovaly orgány ženy na výživu toho dítěte. Takže ona vlastně roste spolu s tím dítětem a přebírá funkci, že transportuje živiny, jak plyny, kyslík hlavně, tak živiny do toho dítěte, aby mohlo vyrůst. Jo? A ona vlastně z jedné strany přisátá vevnitř dělohy a z druhé strany vlastně je vyvedena k tomu dítěti. A když se vás takhle zeptám, myslíte si, že ta placenta patří spíše dítěti anebo matce? Jako jestli je to orgán matky nebo dítěte? Bych vnímala spíš pro dítě. Jestli je přidělá nějaký dělo, nějaká jsem matce. Co myslíte? 0,5. 0,5? Jo. Tak je to správně, že to je dítěte. Je to vlastně, dá se to zjistit i podle genetiky. Je to prostě, kdybyste si představili, všichni jste to tak měli, mám z pupíku, máte vyvedenou prostě jakou placku. Ono to zastupuje vlastně funkci jater, ledvin a plic.
tak nějak dohromady, což jako nefunguje moc tomu dítěti zatím. A to je vyvedený na stěnu matky, kde to je teda přichycený, přirostlý a tím vlastně jsou spojený, ale jako krev se tam nemíchá, je to oddělený, ty krevní oběhy, to by jako ani nešlo. Takže je to vlastně orgán toho dítěte, který je takhle vyvedený. To se jakoby často plete, bere se to jako integrita ženy, ale patří to tomu dítěti. Ono, když pak vidíte někde na internetu, jsou jako k vidění obrázky, když si zadáte lotosový porod, to je i kniha, tak tam je napsáno, že jsou ženy, hlavně se to praktikuje v Austrálii, které prostě nechávají to dítě přímo s tou placentou a nechávají ho samovolně tu placentu jako odpadnout, ten pupečník, až se to samo oddělí, ono to zaschne. Stejně jako když ustřihnete pupeční šňůru kdekoliv uprostřed, tak on ten pahýl, co zbyde u toho pupíku, co se tam nechá, on taky asi za pár dní, prostě asi do 9 dní odpadne. Tak to se dělá i s tou placentou, že ona se nechá prostě vykapat, nebo se to posolí, nebo dá se to do nějakého váčku a pak se to třeba rituálně pohřbívá, záleží. Právě v té Austrálii se to dělalo až jako tímhle s tím způsobem. A na této situaci je vidět, že to je fakt orgán toho dítěte, jak vidíte, že jsou spojení a důvodem toho lotosového porodu je, že oni říkají, že vlastně z té placenty i po tom porodu ještě přechází část nejenom té pupečníkové krve, té placentární krve do dítěte, ale i jakási energie a že ty děti, kterým se neustřihává ten pupečník třeba pár hodin po porodu, ale nechá se to samovolně odpadnout, že prý mají jako nenarušenou auru, jako že jsou kompletní, že ty děti jsou jiné. Já žádné zatím takové neznám, i když už je v České republice pár žen, které jako zkoušejí děti porodit lotosově, no, ale je to potom třeba náročné na manipulaci s tím dítětem a tak, protože vlastně všude se sebou musí brát ten pytlíček, i když zase ta žena má být doma, že jo, a nemá nikam moc chodit, takže prostě to je jenom takový, jako abyste o tom věděli, kdybyste o tom někdy slyšeli, co to jako je, co to je ta placenta, co se s ní dá dělat. Co bych ještě tak zmínila o placentě, třeba bych mohla ještě říct, že vlastně, to jsem asi říkala, no, jak je veliká, prostě někdy můžou s ní být problémy v těhotenství, ale to prostě asi není teďka předmětem. Tak už víte, co je placenta? Je vám to trochu jasný? Jo, když tak pak budeme mít dotaz. Jo, dobře, prosím. Ještě jsem se tady zmiňovala o té studii. Ta byla dělaná dokonce v Československu v roce 1954, vyšla až v roce 60. Po světě bylo více takových studií, protože, jak si můžete všimnout, tak co dělají zvířata v přírodě, nebo spoustu věcí v přírodě se děje takovými, bych řekla, přirozenými mechanismy, někdy správnými, můžeme se z toho jako inspirovat a znovu se dostat k tomu, co je správné. Tak třeba právě v přírodě všichni savci po tom, co porodí svoji placentu, snědí, i když jsou to býložravci. Takže prostě tam jako nějaký důvod je. Někdo tvrdí, že to je, aby vlastně nebyly vidět známky toho, že ten savec porodil, jakože že to skryje tím, že se ta placenta sežere. A někdo zase říká, že právě naopak ten smysl je, že když tu placentu pozřou, že to má nějaký efekt, že teda dobijou tu energii, protože po tom porodu taky ten savec je oslaben a nemůže potom někde schánět potravu, když se musí starat o ty novorozené mláďata. Takže když se podíváme na to, tak tato studie přesně z tohohle vycházela, kdy v roce 1954 paní Sojková-Pachnerová právě jako zkoumala nejdřív teda laktaci, protože to byla zrovna ta doba, kdy ženy musely, že v Československu hodně začít chodit do práce, kdy se vlastně dělala ta emancipace, že ty traktoristky, že to je známý. Tak se taky moc dlouho nekojilo, ale oni věděli zrovna už tehdy, že to není optimální, že pak nedochází k tomu, že ty ženy nekojí třeba rok a že kojí třeba jenom 2 měsíce, 3 měsíce, což je jako velice málo. A je to právě zaujalo, že sledovali různé skupiny savců, zkoumali laktaci a zjistili, že všechny ty druhy, které prostě jako žerou tu placentu, pak absolutně nemají problém s kojením. Že to je nějakým způsobem provázáno, neví jak. A snažili se teda vykoukat z té přírody,
jak dlouho který savec je březí a jak potom dlouho kojí a prostě co se tam všechno děje. No a na konci se tam právě baví o tom, že by teda zkusili aplikovat ženám v porodnicích, který měli v té době problémy s kojením, dávat tu placentu. A vybrali asi 210 žen a těm dali jejich placentu. Tehdy to bylo liofilizováno, což je sušení mrazem. A snažili se jim, nejdřív zkoušeli ve formě čokolády, to zjistili, že to jako moc nejde, že toho tolik ty ženy nesní po porodu. Potom vymysleli prášek, že rozpustí ve vodě a prostě, že to teda nějak užijí. A snažili se taky, aby tu placentu ženy pozřely zhruba tak do 2-3 dní po porodu. A potom ještě měli kontrolní skupiny, které dávaly hovězí maso, stejně zpracováno. A pozorovali, jakým způsobem to má vliv právě na tu laktaci. A zjistili, že u 86% žen z těch 210, že to má obrovský jako účinek na tu laktaci. Až 30% z nich hlásilo jako něco extrémního, že prostě jim se ty prsa hrozně nalila a že prostě mléko teklo a tak. A vlastně to se u té kontrolní skupiny, která dostávala jenom hovězí maso, absolutně jako vůbec se tam žádný takovýhle efekt se tam nedostavil. Takže to bylo zajímavé, že i u nás teda se tomu někdo věnoval, ale můžete si i tuhletu práci půjčit v Národní knihovně, mají tam k dostání, je to dizertační práce, ale dál už se tomu nikdo nevěnoval. No. Tak já jsem si to půjčila, přečetla jsem si to, ale říkám, no, tak jsem ráda, že aspoň teda u nás někdo se tomu věnoval, ale i v zahraničí to už potom jsou cizojazyčné zdroje, to třeba na stránkách zpracování placenty.cz je vyjetý seznam a odkazy na další studie, které teda si lze přečíst a je to docela zajímavé. Tak jak už jsem zmínila, tak ta placenta nebo užívání placenty po porodu má velké benefity, co se týče kojení, což prostě zase v dnešní době může být velice hodnotné, protože některá generace našich matek nebo babiček právě to kojení měla trošku přerušené díky tomu prostě režimu, který tady byl a rychlým návratem do práce. A nebo i prostě tím, že v populaci celkově se teďka vyskytuje mnohem větší procento lidí s nějakým psychickým problémem. A to prostě při tom porodu nebo po tom porodu těsně často vyplave. Jo? A prostě když se tohle stane, ten problém, tak to má obrovský vliv na kojení. Když je žena ve stresu, tak prostě potom s tím kojením může být opravdu problém. Takže ta placenta jako ve chvíli, když si ji žena vezme, tak ať třeba má s tím problémy nebo tak většinou kojí. To můžu i říct za sebe. Prostě i když jsem byla psychicky někde jinde trochu, tak prostě tohle mi fungovalo a byl to v tu chvíli jako jediný způsob pořádný jako se spojením s tím dítětem, že jsem fungovala nějakým způsobem jako matka. Takže benefit, že to je velký pro kojení, potom určitě zavinování dělohy, protože pokud ta placenta se užívá v té syrové podobě, respektive ona se vysuší do 42 stupňů, aby se nezlikvidovaly žádné enzymy a látky, tak ona obsahuje všechny hormony, které podporují zavinování dělohy, co znamená třeba ten oxytocín, což je i spouštěč mléka právě. Potom tam obsahuje další vitamíny, třeba vitamin E, což je vitamin hojící, vitamin, myslím, B6 a další látky, které přesně teďka si nepamatuji, jak se jmenují, ale jsou to látky právě, které jsou něco jako endorfíny a bojují proti právě výskytu poporodním depresím. Takže když si žena vlastně vezme trochu té placenty, ať už syrové ukrojené, nebo v prášku, nebo koktejl, nebo v jakékoliv formě, tak vlastně potom cítí takový obrovský příliv energie, cítí prostě, že se jí dobře kojí, že je jako v pohodě, že prostě jako je to dobré, no, že když potřebuje, tak si potom může šáhnout a není to vlastně nic nepřirozeného, protože v době kojení člověk musí si dávat velký pozor na to, co si vezme, protože veškerá chemie, všechno to přechází do mléka a tohle nemá absolutně žádnou kontraindikaci
proč by to, že to neškodí to, no. Tak ještě bych chtěla teďka jenom přerušit. Teďka jsem toho hodně povídala. Můžeme to ještě třeba přerušit, než se dostaneme tady k praxi přímo. Jestli máte nějaký dotaz nebo něco vás ještě z té teorie tak nějak trochu zaujalo. Tak co se týče, dobře, přistoupíme k tomu vydání. Mohlo by se zdát, že se to platí jenom na domácí porody, není tomu tak. Už v České republice existuje řada porodnic, které placentu vydávají a nemají s tím žádný problém. Vy jste z Prahy, nebo? Odkud jste? Já budu rodit v Podolí. Budete rodit v Podolí. Tak právě v Podolí není problém, tam vám placentu bez problému vydají. Myslím, že stačí to mít napsáno v porodním plánu a není problém. V ostatních městech potom porodnice v Neratovicích, v Hořovicích, Havlíčku, Brod. Tyhle ty 3 určitě placentu vydávají. Co se týče Prahy, tak ještě to Majerova nemocnice s tím nemá žádný problém. Dokonce už na tajno vydali i teda u Apolináře a v Motole, ale to prostě strašně záleží na personálu. A ostatní to jako Morava, to je většinou problém. Tam je to hodně takový, že nejsou tomu přístupní. Nicméně je to věc, na kterou máte vy jako žena právo, protože to je něco podobného, jako když jdete k zubaři a vytrhnou vám zub, tak prostě taky si ho můžete vzít. U té placenty ona je občas označována za biologický odpad. A tak to prostě stojí v zákoně, že buď je určena k likvidaci nebo k vědeckým účelům. Chybí tam prostě ta varianta, nepočítá se s tím, že by byla vydaná ženě, ale není to ani zakázáno. Ta asociace, ve které já funguji, tak jsme si nechali udělat takovou právní analýzu, aby jsme zjistili, jak to tady je. A opravdu pokud ta placenta není infekční, což je opravdu 1 z 1000 případů nebo z 10 000, je infekce dělohy prokázaná, velice málo častá, tak není důvod, aby nebyla ženě vydána, pokud neohrožuje veřejné zdraví. Takže prostě máte na to normálně nárok, akorát to není zvykem. Dokonce jsme dostali i stanovisko právního odboru Ministerstva zdravotnictví, které tohleto potvrzuje, tohleto stanovisko. Dá se to i stáhnout na stránkách zpracování placenty.cz, takže prostě je to jenom o tom, že na to ještě tady nejsme zvyklí, přece jenom prostě to zdravotnictví je pořád ještě socialistické, takže prostě ten systém tak funguje, takže tohle ten požadavek je takovou novinkou, ale jsou i ženy, které se třeba placentu nespracovávají a chtějí jenom pohřbít. A také oni stojí, protože třeba právě v českých zemích to byla taková tradice, že se vždycky placenta pohřbila pod ovocný strom a pak se říkalo, že ten strom dobře rodí, že je jako úrodnější. Takže prostě to jenom k tomu vydání. No. Ještě mě napadlo úplně taková odbočka, že jsme si tady vlastně vůbec neřekli, mě napadla spojitost prostě placenty s čínskou medicínou, protože na minulém jogovém víkendu byla přednáška o čínské medicíně a právě v Číně se placenta používá už 1000 let. To vlastně hodně inspirovalo, bych řekla teďka v 21. 20. století lidi, aby se k tomu zase opět vrátili, když se vrací zase k čínské medicíně. Tam se používá opravdu taky pro léčbu i neplodnosti, protože tím, že obsahuje hormony, které se třeba vyskytují v hormonální antikoncepci, ale jsou syntetické, tak to samé vlastně najdete v placentě a právě tím se stimulovala nějaká tvorba těch hormonů u žen, takže tam je to známý na podporučky. Určitě jste možná někdy slyšeli v minulosti i o výrobě nějakých placentárních krémů nebo lojů narty, že byly z placenty. To se dneska už vyrábí, když tak ze zvířecích placent. Lidská placenta se třeba jako v Evropě nepoužívá na tohleto, no. Ale v té Číně tam už je to známo dlouho a právě potom v Americe třeba existuje velká síť
specialistek a už i doktoři, hodně gynekologové, tam vlastně standardně to doporučuje skoro každý gynekolog ženě, aby placentu zpracovala a potom ještě v Anglii. Tam je velká síla v těch organizacích a ty ženy hlásí právě obrovské úspěchy a strašně si to chválí, už i nějaké celebrity, třeba nějaká herečka Kim Kardashian, nevím, tak ta taky o tom byla známá, že teda svoji placentu užívala, no, takže už se to dá i takhle v bulváru třeba najít nějaký příklad, ale ta čínská medicína, já jsem se právě o tom bavila s tou paní doktorkou, která minule přednášela o té čínské medicíně a ta říká, že jako i o tom četla nějaké články a že určitě to je bezvadná věc, že to podporuje tu životní energii a když je to jenom trochu možné, tak je dobré to využít, no, protože ona stejně jako třeba kojení, placenta obsahuje kmenové buňky a pokud prostě zase užíváme v té syrové podobě nebo v té zpracované do těch 42 stupňů, tak prostě má neuvěřitelné léčivé účinky, takže to je bezvadné. Indíci vlastně taky používali, když putovali přes poušť, tak oni to měli, že když ta žena porodila, tak to měli u sebe ve váčku. Ano, měli pupečník, usušený pupečník. A dávali ji vlastně těm, kteří nemohli nebo cestou onemocněli, tak jako posilující prášek. Ano. Někde to právě oslavují, jakože se narodí dítě, ale umírá prostě ta životodárná placenta a pak ji právě rituálně ještě pohřbívají, aby jako vzdali třeba ještě, to dělají třeba některé domorodé kmeny, vzdali jakoby čest tomu, že teda to dítě se narodilo a placenta umírá, no, protože je to vlastně součást toho dítěte, no. Prostě záleží kraj od kraje, u nás je to hodně. A ještě s tím stromem, jak jsi říkala, tak to vlastně bylo i braný tak, že ten strom je jako toho dítěte, že vlastně tím, že je pod tím taky. Tak je to jakoby jeho strom, s kterým byl ten člověk celý život spojen. To se dělá, ano, že se vysazuje dokonce i někdy ten strom vlastně při narození dítěte. No, teď se k tomu vracíme, třeba ve Švédcích to mají strom dítěte. Ještě jsem četla, myslím, že to bylo dokonce v té knize Lotosový porod, že jako proč se dělá dort k narozeninám, proč to má takovou formu, že to je jakoby placka, která je odvozená z té placenty a že si jako každý rok připomíná prostě to, znova to narození a ta placenta, no, že to jako, to prostě byl jediný zdroj, který se o tom zmiňoval, ale přišlo mi to zajímavé, tak jsem si to zapamatovala, takže to je taky ještě to asi takový další fenomén, jako se začíná pracovat s menstruační krví. Ano. Že vlastně z menstruačního kalíšku se vylívá třeba do půdy těch květinám. Že si jakoby rozpomínáme na tyhle informace, které jsou jako spojené s tím přirozeným cyklem života a smrti. V té přírodě vlastně, kde máme tu výživu, jako ten zdroj. Ano. Ono dokonce i na té placentě, já nevím, jestli to tady bude úplně vidět. To vypadá jak strom života. No, když opravdu se podaří, tohle je asi denstará placenta, opravdu velice pěkná, tak když si to představíte, tak opravdu ta kresba těch žil vypadá jako větve stromů, tady je kmen a mohlo by to prostě být vedeno takto rovně dolů. A opravdu to potom připomíná ten strom. Skoro každá placenta to má takhle podobně, ale prostě liší opravdu se jedna od druhé. To by víc obrázků jsem nevzala, myslím, že tohle jako pro představu stačí. No. Když si zadáte do internetu placenta strom života, tak určitě tam takovýhle i podobný obrázky najdete. Je to opravdu moc pěkný. No. No a teďka ještě ta praktické části k tomu zpracování. Jak se to dělá, když teda dostanete tu placentu, tak úplně nejlepší je teda syrová, která obsahuje všechny látky, všechny vitamíny a my ji zpracováváme tím způsobem, že tu placentu nejprve teda ošetříme, vymyjeme a dáme vlastně, nakrájíme ji do sušičky a sušíme na 42 stupňů, asi tak 14 až 16 hodin do druhého dne na malé kousíčky nakrájenou a pak druhý den se ta placenta rozemele právě takovým mlýnkem a ručně se nakapsluje do těchto kapslí, takže ta žena to má druhý nebo třetí den, větší den po porodu už může ty kapsle začít brát a může se tak začít dobíjet.
po té obrovské ztrátě, která se stala tím porodem. A pro první pomoc se používá, než jsou ty kapsle hotové, tak se používá právě koktejl, kdy se ustříhne kus placenty a rozmixuje se třeba s ovocem. Ne každá žena jako na to se cítí a někdo ale jako se na to zase cítí hodně, takže prostě opravdu žena od ženy, nikomu to nenutíme, je to prostě taková možnost. Je to právě dobré třeba na tu zástavu toho poporodního krvácení, tak tam to je vyloženě na místě. Takže se to dá těmito 2 způsoby jako taková nejrychlejší pomoc užívat. A potom se ještě třeba odstřihává kus placenty nebo odřezává kus placenty a nakládá se do alkoholu, aby se konzervovala do tinktury, kterou můžete užívat doživotně, ať už vy, nebo někdo z vašich příbuzných, nebo ani nemusí být příbuzný. To je spíš o tom, že ta placenta funguje pro příbuzného nebo nepříbuzného, ale je to takový intimní materiál, takže prostě dávat to cizím není moc běžné, ale prostě každý podle svého a já s tím mám obrovské dobré zkušenosti při hojení třeba jenom řezných povrchových ran, kdy třeba aplikuju tu tinkturu a tím, že tam alkohol, tak se to dezinfikuje a zároveň tím, že jsou tam kmenové buňky, tak se to velice rychle hojí, takže cokoliv velice rychle zahojeno. Potom taková ještě možná nezvyklé užití třeba pro maminky nebo babičky nebo ženy v klimakteriu. Prostě dá se užívat zase ta tinktura třeba 10 až 40 kapek do malého množství vody a zase ty nálady se trochu srovnají, protože to obsahuje hormony, takže a je to přitom přirozené, takže ať už prostě pro matku, když má nedostatek energie nebo nějakou emocionální nerovnováhu, po případě teda až k té depresi, no, dá se s tím jako hodně fungovat. Dokonce z toho vyrábíme i homeopatika, takže ty se dají dneska vyrábět i z mateřského mléka a má to podobnou funkci, třeba u těch, je to vlastně jediná věc, ty tady nemám vyfocená, nemám. Asi víte, všichni homeopatika znáte? No, tak to je vlastně jediná věc, co se dá použít pro miminko, úplně čerstvě narozené vlastně z placenty, protože všechno ostatní je moc silné, tak ty homeopatika třeba proti bolestem bříška nebo zubů, tak někdo to prostě uvítá, někdo to nepotřebuje, tak ale aby prostě se něco dalo použít. A potom vlastně to vypadá takhle, ten konečný, když prostě ta žena si to objedná, tak to vypadá takhle hezky, jo, že má to v lahvičce, má tam usušený pupečník na památku, takže to vypadá docela i hezky, že se toho nemusí štítit, jo, že když někdo prostě vyloženě se toho nechce dotýkat, tak nemusí. Ale většinou teda musím říct, že každou ženu zajímá, jak její placenta vypadá, že vždycky je ráda, když její placentu vyfotím, když manžel zapomene, protože ona u toho většinou není, že v porodnici a já jsem u nich doma. Všechno se to dělá právě doma u té klientky, protože kdyby se to dělalo někde jinde, tak by to byla nějaká výroba potravin a to prostě jako zase český zákony a takhle, tak to asi by nějak neprošlo. Takže děláme z toho tyhle věci, hlavně kapsle, koktejl a ty tinktury, to jsou takový, ještě se dá udělat esence, to je něco jako mezi tinkturou a takovou vodou z placenty, ale ta je časově velice náročná, takže to si bere málo kdo. A teďka nově máme i recept na placentární krémy a balzámy, ale to je ještě novinka, to jsme ještě nedělali. Někdo má ještě zájem o otisk placenty, tak to se prostě otiskne na papír a je tam právě vidět zase ta kresba toho stromu. A je to taková památka, no. Potom se ta placenta neponičí. No takhle, když se jenom otiskne, jak je, tak se neponičí. Jo, že jenom tak vlastně, jak je zvlhčená. Jak je zvlhčená a vlastně tou vlastní krví. Myslím, že v porodnici v Neratovicích dokonce snad nabízeli, že dělají otisk placenty, ale že to malujou barvama nějak. Ale tím se samozřejmě ta placenta potom znehodnotí a už jako ji dál nelze použít. No. Normálně v porodnicích vlastně se ta placenta veme a zlikviduje se. Takže vlastně to je standardní postup, že se, buď ty vědecké účely, ale to moc časté není a spíš se prostě standardně likviduje, prostě se spálí, no. Takže oni to tam jakoby asi nabízeli jako součást tohoto procesu, že dali té ženě vlastně možnost, aby něco jako jí z toho zbylo, ale pak vlastně postupovali standardně, jak jsou zvyklí, takže
takže to bylo. Když se učíme ocenit podobně jako kompost, tak prostě postupně k tomu dostáváme úplně nový vztah a nový rozměr v placentě, že jednou možná opravdu to budeme vnímat všichni jako velice cennou. Určitě. Vlastně ne surovinu, ale jako dárek, vlastně, který to miminko a celá ta rodina jako dostává. Určitě, no. Ono právě to souvisí i celkově jako s vedením porodu, protože i ta třetí doba porodní, což je doba, kdy se má narodit placenta, vlastně po miminku, tak je v České republice vedena tak jako bez respektu. Často se urychluje, často se těm ženám píchá oxytocin, aby placenta vyšla. Přitom by stačilo většinou přiložit to dítě k prsu, protože jakmile se přiloží k prsu, tak ten oxytocin zase se spouští a tím se vypuzuje placenta. Takže bohužel někdy se i za tu placentu tahá násilně, když ještě není odloučená. Mají prostě přesně, že jo, čas 30 minut nebo za hodinu musí placenta vyjít, jo, takže to píchneme a ono to vyjde rychleji, jo. Takže ona ta placenta opravdu může vyjít za půl hodiny po porodu až třeba za několik hodin. Ale to většinou v porodnici na to není čas, takže ale zase jsou porodnice, kde se dá se určitě jako hlavní je to mít prostě v porodním plánu, mít prostě dulu nebo porodní asistentku, která zajistí, aby prostě se dostalo tomu, co ta žena si přeje. Prostě někdo tam za to bojovat musí, protože standardní postup je tak, že je ten systém jako je tak nastaven, že prostě to musí běžet. Kor třeba, když vememe Apolináře, že jo, tak tam to jede jak na běžícím pásu. Takže. Ale zároveň jsem slyšela příběh, kdy ty maminky zase, když se to tak jako odevzdali a nelpěli na tom, že to musí být tak a tak, takže se jim obrovsky ulevilo. Jakože vlastně odevzdali, že všechno je tak, jak má být, že vlastně potom neměli takový ty traumata po tom porodu. Ono strašně záleží, jakoby, co se týče řešení traumat po porodu, tam se k tomu musí přistupovat úplně jako jinak. Tam prostě se musí ocenit každá dobrá věc, která se stane a nejdůležitější je potom jako zdravý miminko a třeba nějaký raný kontakt těch dvou, ale jako to se prostě jako když má člověk jako x přání a něco se nesplní, takhle jakoby ne, ale důle prostě je dobrý prostě vždycky mít jako v České republice určitě sebou někoho, protože kdo ať už partner, ale ten partner nemusí být vždycky úplně optimální, může být, nemusí, záleží strašně na vztahu těch dvou lidí. Prostě někoho, kdo se tam za vás bije, protože že jo, žena při porodu to je absolutně mimo, to prostě nemůžete myslet, když myslíte, nerodíte, takže někdo tam za vás ten mozek jako musí mít. Tak takže určitě dobrý někoho. No. Pak už tady jsou jenom dotazy. Už jsme se dostali k konci. Takže jsem vám chtěla poděkovat za pozornost. A jestli ještě vás něco zajímá. Máte něco? Mě třeba zajímalo, jak moc už jakoby, třeba se to dostalo jako do veřejnosti, kolik lidí o tom ví, protože vždycky, když je takový jako třeba svýho času byly ty menstruační kališky, tak to bylo zatím jako okrajový. Jak je to třeba už teďka? Kolik let se takhle s tou placentou už to používají? 3 roky. No, 3 roky teďka se vlastně v České republice funguje ta asociace, která zajišťuje teda, ta asociace se jmenuje NAZEP. Jmenuje se tak, protože to znamená Nezávislá asociace pro zpracování a enkapsulaci placenty. A ona vlastně, ta zakladatelka toho NAZEPu všechno skopírovala z Anglie, kde teda působí jako dula a tam se to běžně dělá. Takže to si můžete najít i ty stránky nazep.cz nebo zpracování placenty.cz, které jsou takový, jako bych řekla, všeobecně informativní. Tam právě je seznam specialistek, které fungují v celé České republice. Je to asi 13 míst plus teda okolí. Ať nějaká část je na Moravě, nějaká část je v Čechách. Prostě jak to jde. Plus jsou tam samozřejmě teda ty výzkumy, možnosti toho zpracování, výhody, prostě možnost se na cokoliv vlastně zeptat. A jsou tam i odkazy teďka za 14 dní nebo za týden, vlastně týden respektu k porodu v Praze. To je takový festival, kde jsou různé přednášky, koná se to každý rok a je to vlastně celosvětová událost
a přednáška o zpracování placenty tam taky je. My jsme tam taky, já tam budu taky vystupovat už podruhé. Byli jsme tam minulý rok, takže dostává se to do podvědomí právě přes tyhle festivaly, plus ještě jsme byli minulý rok na Ačko Festu. To bylo na Střeleckém ostrově v Praze, to pořádá A-centrum, to je takové pražské centrum pro rodinu, kde se dělají takové, bych řekla, kontaktní rodičovství, věci okojení, prostě takový, zase takový zase návrat k tomu přirozenému, nebo šátkování a takovýhle, nebo i tam bylo v prodeji prostě třeba oblečení z biobavlny, prostě všechno je takový mix. Takže do podvědomí tímto způsobem a plus většinou je to doporučení slovní, teďka. A snažíme se prostě nějaký články, oslovili jsme třeba Pravý domácí časopis, jestli znáte, nebo dokonce i Protiproud, to taky čte hodně lidí. Přemýšlíme třeba o Meduňce, tak takový, ale ono je to jako někdy náročný, všichni chtějí nějaký peníze za to a my jsme vlastně neziskovka, takže my ty peníze využijeme třeba, že jdeme na ten festival, tam zaplatíme členství, ale jako nějakou reklamu to asi. Ale napadlo vás někdy, že třeba korporace mývají takové týdny pro zdraví a všechno možný, kde je možný se s nima domluvit, vždycky s někým, kdo to tam organizuje v rámci jako různých přednášek. A se tam dostat a oni vám za to ještě zpravidla zaplatí, když tam vůbec jako tak to je dobrý nápad. A něco těm zaměstnancům řeknete, tak na tím to zkuste zamyslet. Já vím, že třeba banky to různě dělají, teď nedávno to měl T-Mobile, tak spíš jenom napsat třeba na tiskový oddělení. Já můžu i zajít osobně, protože já jsem teda původně inženýrka informatiky a pracovala jsem v Hewlett Packard, takže nebo na někoho, kdo tam řeší interní komunikaci. A vím, to bych mohla, že tohle prostě jako se děje hlavně ve velkých firmách, to je pravda, v SAPu to mají, takže manžel pracuje v Oráklu, takže pracoval Microsoft. Takže tohle určitě zkuste jako minimálně 1-2krát za rok se tohle v té firmě. Ale to je dobrý nápad ty týdny, protože opravdu, kdyby každá, máme takový citát na tom webu, že kdyby každá žena mohla po porodu užívat svoji placentu, tak prostě nějaký počet léků proti depresím nebo a pro laktaci by se určitě strašně klesnul, protože to prostě... A dobře by se řešily i potom ty poporodní vlastně pocity z toho, jak ta žena odrodila, co to miminko dostalo nebo nedostalo, že jo? Když to opravdu zpracovává i tu psychickou, i vůbec celkový to vyčerpání toho organismu, tak by se to všechno tak jako hlačit jako doprožilo. Určitě, jako opravdu s tím mám výborný prostě zkušenosti, nejenom já, ale všechny ty ženy a opravdu si to doporučují navzájem. Prostě a ještě dávala si to třeba i muži, jako, nebo dávala. Jak muži třeba reagují na to? Ne, vnitřně jenom homeopaticky. Po případě, když jsme neměli třeba na dovolené homeopatika a byla bolest zubů, tak jsem prostě kápla jenom 2-3 kapky do vody a on se tím vykloktal, nebo to, já nejsi to i polknu rovnou, ale prostě, že velice málo, protože tam jsou vyloženě jako ženské hormony, takže neříkám, že jsou pro muže úplně cizí, to nejsou, ale prostě spíš jenom homeopaticky pro muže. Takže buď ve formě homeopatik, nebo hodně středěná tinktura, anebo jenom vnější věci. Hojení třeba manžel má prostě špatný koleno, takže jsme zkoušeli dávat obklady na to koleno. Teďka, když už máme návody na balzám, tak určitě vyrobím nějaký krém a prostě mu to zkusím tam dávat, jestli mu to pomůže. Ale vnitřně spíš pro ženy a pro ty děti teda homeopaticky. Plus teda tchýně a tak, Třeba moje maminka to použila, když měla jít na pohovor, byla nervózní, dala si tinkturu a prostě nebyla nervózní potom, nebo babičce se hojila pooperační jizva na koleni, potírala si tinkturou, prostě jizva se zahojila rychle. Já jsem měla tady na lítku jsem měla takový nějaký pupínek, nebyla to bradavice, prostě nějaký výrůstek, jestli mě tam štípl komár, prostě x let jsem to tam měla, tak jsem si to jen tak zkusila potírat tou tinkturou a prostě strašně se to zmenšilo, sama od sebe, prostě jsem to párkrát potřela a takže tam prostě ta hojivá vlastně, není to na všechno, my zatím ještě nevíme, co všechno se s tím dá jako léčit, nebo ono nesmíme používat slovo léčit, že jo, ale jako na co se dá aplikovat. Ale třeba, co jsem vypozorovala u sebe a u dítěte, když dám prostě třeba ty homeopatika z placenty, tak to vyloženě urychluje tu nemoc, že prostě rychle se dostaví třeba teplota nebo horečka a prostě je to rychle za náma. Jo, nebo když jsem to dávala vyloženě dceři, když byla maličká,
tak to bylo až neuvěřitelný. Prostě ona měla nějaký bolesti bříška a dali jsme jí to homeopatikum a prostě ona se najednou začala smát, jo, to prostě, jak ty malí děti reagujou, to. A to manžel na to teda koukal jako úplně, protože on teda tím homeopatikum moc nevěřil nebo tak, takže to jsme na to koukali hodně, no, takže je to takový, že to prostě prozkoumáváme, na co všechno se to dá aplikovat, no. A ten název právě, my se snažíme vyškolovat teda specialistky, takže když má někdo zájem, tak se i může prostě taky stát specialistkou, dodržujeme prostě určité hygienické standardy, které se snažíme jako pořád udržovat, předávat. Snažíme se vlastně pořád jako něco nového. Teďka právě máme ty balzámy, aby jsme prostě těm členkám toho NAZEPu mohli poskytovat nějaké nové informace a plus třeba informovat ty ostatní prostě ženy o tom, jak je to dobré a prostě jak si vlastně můžou svým vlastním tělem pomoct, protože to je vlastně zadarmo a ty nejlepší věci jsou zadarmo, že? Takže prostě když je to jenom trochu možný, tak aspoň prostě každému doporučím, ať si aspoň tu tinkturu udělá, že je velice nenáročný. Jo, můžu vám to udělat já, zaplatíte mi a můžete si to udělat sama, ale prostě musíte aspoň trošku si přečíst nějaký návod, který vám teda dám. Jsou i prostě teda ženy v České republice, třeba některé porodní asistentky, které to zpracovávají nějak prostě pokoutně v troubě, nevím za jakých podmínek, že už se to tak rozšířilo nějakým způsobem, ale prostě zase to není moc profesionální, to zpracování a tam taky nevím, jak to probíhá, protože ono se to dá zpracovávat, jak teda jsem říkala, za syrová, že se to usuší, tak je ještě potom teda jedna metoda, která vychází z čínské medicíny, ale není jako tradičně čínská, ona je novodobá, ona je z 20. století, kdy vymyslela terapeutka čínské medicíny Raven Lang a ta placenta se vezme, kdo by ji nechtěl zasyrovat a napařuje se s bylinami, se zázvorem, s čili papričkou a s citronem a tím se jakoby dodává jí horkost. Takže ještě jakoby teplejší potom ta povaha té placenty, když si ji potom člověk vezme a potom se teda následně zase usuší a rozmixuje, dá do kapslí. Takže tam prostě se dá ještě vybrat tohleto druhý zpracování. Když třeba někdo zimou živí vyloženě, tak může zvolit ještě tuhle variantu, nebo nechce tu placentu jíst vyloženě zasyrovat, tak prostě jsou tady ty dvě možnosti, jak to užívat. No. Ale samozřejmě se tím horkem likvidují vitamíny, hormony, enzymy. Ale já jsem třeba měla tu placentu jak syrovou, tak i tu vařenou a prostě jako funguje to velice podobně. Takže tam ta síla není jenom v tom, co tam je chemicky zastoupeno, je to prostě někde mezi. No, je to esence, no. Takže. A jak jsi říkala, ten příklad toho, kdy ta žena třeba nemohla otěhotnět, tak už máte nějaký příklad se ženou jako zaregistrovaný? To tady v Čechách ne, takhle se to použilo v té staré Číně hodně. To jsem zase našla nějakou práci, já nevím, to byla vyloženě diplomová práce, která se v angličtině tomu věnovala. Právě byla věnovala se to tematice čínská medicína a užití placenty pro neplodnost. Tak prostě tam o tom strašně dlouhá prostě práce, tak někdo se tím prostě zabýval a byly tam nějaký příklady, jak se to používalo. No, já jsem to zatím dala jedné kamarádce, která má teda problémy otěhotnět, ale tam není jistý, jestli to není u toho partnera, takže a já prostě nevím, jak ona to používá. Já jsem jí prostě poslala trochu tinktury a nevím, no, takže zatím takhle. Ale jinak ty hormony tam jsou, prostě často vlastně lékaři používají nějakou formu jakoby hormonální antikoncepce nebo hormonální léčby na stimulaci vlastně plodnosti u žen, takže taky nevím, jaký by musel být přesně ten. A homeopatie i delfín mlíko se používá, to jsem taky už slyšela. Zase, protože obsahuje vlastně všechny ty asi hormony. No. Takže prostě je to takový zlato. No. Děkuji. Tak já ještě děkuji za pozornost. No. Jednou. A uvidíte, no. Už se k tomu dá najít, říkám, i nejenom na českém webu, ale hlavně teda v Anglii.
Ještě mi řekni, jak je to prakticky třeba, když někdo má zájem jakoby o to naučit se to zpracovat, tak si platí nějaký jakoby... Máme kurz. No. Je to tak, že prostě je taková teoretická část a potom praktická a my to děláme takovým způsobem, že bereme vlastně tu ženu přímo do domácnosti té klientky, že se to učí přímo na placentě, že prostě už se objevila i jedna žena, která to jako školí na prostě nějaký jestli starý zamražený placentě, která nevím, jak je dlouho stará, nebo na kusu masa a to není moc, jako bych řekla, dobrý, no. Prostě tam je potřeba se naučit celý ten proces, kdy prostě člověk, kdy přijde do té domácnosti, tak musí mít určitou takovou průpravu, co dělat, co říkat, spíš co neříkat, jako jo, nebo jak se vyjadřovat, prostě, takže je to takový unikátní, samozřejmě je to náročný zase trochu časově, protože ne každá žena je flexibilní, tak aby když jí řeknu prostě zítra, jako to je, protože takhle to s porodem je, většinou prostě já to vím den, dva dopředu, že někam pojedu, tak musí se rychle přizpůsobit i ten člověk, který se to chce naučit, prostě to je povaha práce, no, takže tímhle způsobem se to dá jako vyškolit. Ale není to nějaký složitý, je to prostě jenom... Já to cítím, jako, že je to praktická dovednost, kterou postupně je dobrý se zase jako rozpomínat a předávat to dál. Protože tak jako umíme zacházet s některýma bylinama, tak je to opravdu něco, co je naše. Takže je to třeba blízký. No, hodně lidí se třeba toho trochu štítí, jako na začátku, a pak i třeba ty muži, kteří jsou v té domácnosti, tak pak se na to se zájmem velice dívají, nebo i ty babičky, když prostě to vidím, jo, jak je to i velice zajímá, prostě jako na všechno se ptají a je to takový příjemný, no. Prostě je to jenom o tom, že se to tady jako pozapomnělo, no. Stejně jako třeba to šátkování, nebo tak, že před 150 lety. Práce s močí, že prostě urinoterapie. No, takže takhle, no. Tak určitě vám doporučím si tu placentu schovat a říkám, dá se i zamrazit, prostě kdybyste chtěli, dá se to konzervovat, prostě nikdy člověk neví, co se u toho porodu stane a jestli, protože ona v lednici vydrží 3 dny, pak už je lepší zamrazit, aby se neskazila, takže prostě vždycky se to dá zamrazit a pak se s tím pracovat až rok nebo někdy i 2 po porodu, aspoň i kdyby na tu tinkturu, i kdyby už to člověk jenom používal tak nějak jako vedlejší nějakou pomocnou věc, tak jako takový konstituční lék je to prostě bezvadný, no. Hlavně prostě v té době kojení, kdy ta žena vlastně se vyhýbá veškerým chemikálím a prostě dává si pozor, co jí, tak prostě ta placenta je bezvadná, že si to může jako dát, no, že to nějak neohrozí. Samozřejmě v době těhotenství už to není žádoucí, protože to už pak jako zase je protiklad, takže já teďka zase v tom těhotenství to neužívám vůbec, protože tam by to mohlo se to jako být moc těch hormonů a to zase není žádoucí, takže to jsou pak jako takový... Děkuji.